Mateřská škola ve Velkých Pavlovicích v posledních letech prošla několika úpravami, a to jak organizačními, tak těmi budovatelskými. Ve dvoupodlažní budově přibyl prostor nové třídy pro nejmladší děti a nejnověji byla zrekonstruována také školní kuchyně. Mateřská škola Velké Pavlovice je od letošního školního roku, to je tedy od včera, 5třídní. Otevřela se, tento prostor je nová třída pro nejmladší děti, které tady nastupují již od 2 let. Celkově v mateřské škole v tuto chvíli 115 dětí. Tato třída se budovala již v loňském kalendářním roce, v letošním se dovybavila a další byly, že se obnovily vybavení všech dětských šaten v této mateřské škole a co nejdůležitější, teď tyto prázdniny jsme dělali rekonstrukci školní kuchyně. Přestože jsme školku navštívili teprve 2. školní den, vypadala většina školčátek, že si prostředí užívají a dobře se baví. Co tě ve školce nejvíc baví? Mě baví stavět. A už tady máš nějaké kamarády? V domečku. Mě baví hračky a mě moc se mě to tu líbí. Co tebe ve školce nejvíc baví? Stavění. A proč stavění? Co nejraději stavíš? Takové hrady. Hraje se s monitorovými kastkama. Do jaké třídy chodíš? Jak se ta třída jmenuje? Barušky. A líbí se ti tady? Jo. A co se ti nejvíc líbí a co tě nejvíc baví? Hrát si s kamarádkami. Jak už jsme naznačili v úvodu, úpravami prošla také samotná organizace školky. Došlo k zásadním změnám a to je, že jsem děti ze smíšených tříd rozdělila do tříd k sobě věkově, takže tam děti jsou předškoláci zvlášť děti 4 až 5 leté, 3 až 4 leté, no a ta 5. nejmladší třída je ty děti od 2 do 3 let. Nová třída pro nejmladší děti se může pochlubit hned několika moderními prvky. Tady už jsou světlíky, které mají žaluzie, dá se s nimi větrat, máme ovládací žaluzie na ostatních oknech, no a samozřejmě klimatizace, takže toto je asi nejlépe vybavená momentálně třída. Věřím, že se zřizovateli podaří pokračovat i ve vybavení a zlepšování, zkvalitňování ostatních prostor. Nejčerstvější investicí ve školce je nová kuchyně. Rekonstrukce začala ke konci měsíce června a momentálně už je v provozu. Musím v prvé řadě poděkovat zřizovateli, že se do této rekonstrukce pustili, protože kuchyň byla opravdu hodně zastaralá, 50 let, a bylo to na ní znát, takže se povedlo za dost velké peníze tu rekonstrukci udělat a jsme za ní moc rádi, bylo to hodně potřeba. Máme tu konvektomat, vaření v páře, což je určitě pro děti zdravé, a jinak veškeré vlastně vybavení, kromě jediný, co jsme si nechali jenom repasovat, je velký robot, který je za mnou. Součástí té rekonstrukce je samozřejmě vzduchotechnika, která bude tady vytápět, ale v letě i ochlazovat kuchyň, a nejenom kuchyň, ale celé tady ty suterénní prostory. Ta asi nám přinesla ty největší náklady. Samotná budova školky se nachází uprostřed rozlehlé zahrady, kterou všichni v teplých měsících hojně využívají. Tady máme asi k pochlubení takové malé brouzdaliště pro děti, které málo která škola má. Samozřejmě to obnáší i nějakou čističku, kterou u toho máme zřízenou. Opět děkujeme zřizovateli za to, že nám s tím pomohl to vybudovat. Máme sice už starší, ale spoustu hracích prvků. Máme tu i přírodní tunely a uměle udělané kopečky, aby děti se učili zvládat terén nerovný. A čím se chceme pochlubit jako zaměstnanci s dětmi, si ke 100. výročí republiky loni v říjnu zasadili svoji vlastní lipu, o kterou se snažíme starat, tak věřme, že se dalších třeba 100 let dožije i tato lipa.